Ahoj, tady Vojta, vítejte na Code of Life. Dneska se pobavíme o tom, proč je zásadní se v biohackingu měřit. Je pro nás ohromně důležitý zdravý přístup, udržitelnost a dlouhodobost. Toho by však v tomto světě plném rozptylování bylo náročné dosáhnout bez sebeměření. Když začínáme s biohackingem, musíme si uvědomit, co je jeho jádrem. Biohacking startuje změnu toho, jak se cítíme, jak dobře spíme, jak kvalitně myslíme a spoustu dalšího. Změnu, kdy se chceme posunout na další úroveň. Ať už je to z pozice, kdy se cítíme špatně a chceme se cítit lépe, nebo z pozice, kdy už se cítíme dobře, ale chceme vylepšovat další aspekty našeho života. Biohacking tak neustále pracuje se změnou mysli, tělesných procesů, návyků a podobných věcí. Aby byla změna dlouhodobě udržitelná, musíme začít pomalu. V biohackingu to platí o to víc. Jde totiž o naše zdraví, naše tělo a o to, jak prožíváme svůj život. Jak tedy vůbec začít se všemi těmi informacemi, studiemi, doplňky stravy a měřením? Záznam. Deník, prodloužená ruka paměti. Abychom mohli cokoliv změnit, nejdříve je potřeba si zaznamenat, jak nám vlastně v těle je, jak se cítíme. Nejde pouze o to, že si něco píšeme na papír a můžeme se k tomu vrátit s menším zkreslením, než kdybychom vycházeli pouze z paměti. Jde také o to, že si přímo kultivujeme schopnost naše tělo pozorovat a nějakým způsobem měřit. Mnoho změn se navíc bude projevovat až po delším čase. Je tedy důležité vědět, s čím jsme kdy začali. Myslíme si, že si to zapamatujeme, ale opak je pravdou a velice snadno zapomínáme. Záznam je tedy v biohackingu naprosto esenciální. Jaký je rozdíl mezi člověkem, který si koupí doplněk a láduje ho do sebe, hlava nehlava, tabletku za tabletkou, a člověkem, který se u toho měří a pozoruje, zda to má kýžený efekt? Ten druhý je biohacker, protože svou biologii ovlivňuje cíleně a vědomě. Biohacker není dogmatický, zaznamenává si svůj stav a porovnává ho se stavem výchozím. Navíc jeho protokol vychází ze znalosti jeho těla a fungování daného doplňku. Na základě toho svůj protokol upravuje nebo doplněk úplně vysadí. Zná základní principy a neustále si připomíná. Jestliže tedy chceme začít, nejdůležitější je nějaká forma sebeměření. Můžeme využít některé technologie, jako je Oura Ring nebo náramek, který nám měří fyzickou aktivitu a kvalitu spánku. Ale stejně budeme vždy nejvíce čerpat z toho, jak se cítíme ve svém těle. A pro tento účel je jakákoliv forma záznamu, jako třeba právě deník, nadmíru užitečná. Kultivace pozornosti. Jak tedy kultivovat pozornost k našemu tělu? Jde to samozřejmě i bez záznamu. Někdy jsme totiž v situacích, kdy zaznamenávat není možné. V každém případě je potřeba si vytvořit návyk pozorovat své tělo a myšlenky. Žádná forma záznamu není dost zanedbatelná, abychom ji nepoužívali. Aby to bylo co nejjednodušší, můžeme si pro záznam určit část dne a psát si deník po probuzení, po obědě nebo na konci dne. To nám dlouhodobě vytvoří návyk se pozorovat a udržovat si přehled o základní úrovni nějaké jakési baseline vlastního fungování. Naše záznamy a uvědomění během procesu nám pak mohou napovědět různé vzorce, které se v našem životě, biologii nebo myšlenkách opakují a se kterými je vhodné pracovat nejdřív. Postupem času si opravdu začneme všímat lehkých nuancí a rozdílů v úrovni naší energie a dalších aspektů během dne. S čímkoliv začínáme, je dobré začít pozvolna. Je to proces a vždy je dobré začít s nejmenší možnou akcí, která vyvolá změnu. Tělo a mysl se neustále adaptují, každý jsme jiný a co bylo dobré pro někoho, nemusí být až tak výhodné pro mě. Menší změnou, která nám stále přináší nějaký efekt, eliminujeme zbytečné extrémy, do kterých se jako lidé velice často a rádi, nevědomě, dostáváme. Kultivujeme si takyž naučenou schopnost pozorování našeho těla a ještě se v tom zlepšujeme. Tímto způsobem zjistíme, jestli změna třeba nevyvolává nějakou negativní reakci. Někdo může reagovat přehnaně na některé látky. Vyvarujeme se také narušení přirozené tvorby a reakcí látek v našem těle. Snažíme se porovnávat náš stav se stavem výchozím a zaznamenávat změny. Pokud tě zajímá víc o biohackingu, určitě navštiv naše stránky codeoflife.cz a můžeš se připojit i k naší facebookové skupině biohacking.cz. Tak jo, budeme se na tebe těšit v dalším videu. Měj se, ahoj.